před pár dny ve Frankfurtu a teď má českou premiéru v Praze. Řeč je o novém modelu DS4. No a víc o něm už nám řekne pan Štefl ze společnosti Domanský. Dobrý den. Dobrý den. DS4 samozřejmě byla představena nedávno na frankfurtském autosalonu a tady v Česku ji můžeme vidět poprvé právě na tomto krásném autosalonu Autoshow 2015 tady v Praze v Holešovicích. A my vlastně jako zástupci celé skupiny PSA jsme hrdí na to, že DS-ku můžeme představit v plné síle a v plné kráse právě tady s novými prvky, jako je nová maska, která už je plně přizpůsobená kompletní řadě DS, protože, jak všichni víte, asi DS-ka už je kompletní samostatnou značkou skupiny PSA v kategorii VIP vozů. A samozřejmě i tím se profiluje celá ta DS řada k té VIP řadě značek, které zastupují skupinu PSA. Kromě DS4 tady samozřejmě můžeme vidět i faceliftovanou verzi DS5, která je zase doplněná o nové prvky dotykový a displeje, tak jako DS4, ale samozřejmě i ten komfort odpovídá té kvalitě a tomu luxusu, který DS chce na trhu představovat. Pro mě osobně, když jsem seděl už v té první verzi DS4, tak se mi nejvíc líbil ten interiér, takže je i opět zde uvnitř vozu se na co dívat. Určitě, jestli se chcete podívat, už to samozpracování kompletní kůže, ať vezmete palubní desku, ať vezmete sedačky, nádherně zpracovaný volant, dotykový displej, samozřejmě ke standardům patří digitální klimatizace, ale i ty prvky sportovních pedálů. Pro některý trošku letadlo, ale D4 trošku zase zjednodušila ten prvek té palubní desky, není tak přeplácený. Je takový jednodušší, přehlednější. Jaká bude paleta motorů? Paleta motorů od benzínových, dieselových, ale samozřejmě výkonnostně zajímavý právě k té třídě těch VIP zákazníků, ale samozřejmě skupina PSA jde tou cestou ekonomických dieselových motorů, to znamená ta řada Blue HDI, jak s manuální, tak automatickou převodovku. Mluvili jsme o ekonomickém provozu, co ale taky něco pro dynamicky smýšlející řidiče. Bude tady opět výkonná 1.6? Ano, bude. Ve variantě D4 Sport budeme mít samozřejmě i přeplňovaný turbobenzín 1.6 s výkonem 210 koní a už pro normu Euro 6. Ale samozřejmě i výkonnostně bude zajímavý 2-litrový diesel o výkonu 180 koní. Samozřejmě se zajímavým kroutícím momentem, to znamená s dobrým zatížením od spoda. Jaké jsou ještě další změny oproti té předchozí DS4? Jsou tady, ať je to full LED systém, ať to je samozřejmě ta přední maska, která dominuje celému tomu vzhledu, ale samozřejmě dotykový displej, nové motorizace splňující normu Euro 6, a víceméně drobné změny na té palubní desce. Co třeba podvozek, ten se nějak upravoval nebo zůstával stejný jako u té předchozí generace, ve které fungoval už dobře? Tam funguje velmi dobře a tam není, na této technologie není co měnit. Samozřejmě skupina Domanský má výhodu tom, že zastupuje kompletní modelovou řadu a vlastně všechny značky skupiny PSA, to znamená Peugeot, Citroen a DS. A formování vlastně, nebo obchodní politika skupiny PSA se víceméně formuje na to, že Citroen je víc zaměřený na design, to znamená na modely typu Cactus a do té fáze se bude dál ještě víc vyvíjet a přetvářet. Peugeot jako prémiová vozidla, víc zaměřená na toho flotilového zákazníka a DSK, ta bude plně zaměřená na luxusní VIP vozy.